Modrý, modrý hází. Tak hej, hej, Tipo. Za sebou, Tipo. Já jim čo, já tu čekám. A jdi dopředu. Házej, Jiří. Házej. Pojď, Davide, pojď. Ještě Lukášovu to tak, ještě tento hází hro. Pojď to, pojď. I pojďem, Petře. Pojďem. Do něj. Do něj. Dobře. Jí, Peťo, jdi, Romy. No, jenom jako zjistě. Jdi. No. Dobře, Romy, pojďem, čo, daj. Zpátky na FIFO, na FIFO! Dělej, dělej! Dobrý. Dostaňte si hned. Obránce hází. Dobrý FIFO. Já jdi dopředu, Jiří. Pojďte ale zpátky. Tam máte před bránou. Dobře, dobře. Jo, pojď FIFO dopředu, vy mu to hoď a pojď dopředu FIFO s tím. Tak, dobře, jdi. Podá, jestli to myslím, že jak, jenom do strany FIFO. Aby ho Jirka běžet, ale dobře, hned si ho vsaďte. Já, Jomčo. Jirka neměl, Jirka neměl nikoho, Romča neměl nikoho. Půjdu vás! Pojď, pojď, pojďte hrát. Jdi hrát, jdi. Dobrý, podeš to!